číslo 653, Vesměry Praha a Šovice, Benešek u Trany, Odbravovice, Tábor, Sobice, Veselý na Tužnický a České Budějovice, odjete se severného nástupiště. Pravidelný odjezd 18. na 16. V tomto vlaku je možná přepravit vysničku pouze na základě povinné rezervace. Stanice Praha, Hranová Draží. Rychlý číslo 680, se směru Pelevrání na Draží a Vyčku. Thank you.